Barva. Modrá. Modrá. Kniha. Odrovna. Marnost. Nám míru. To nechceme zastávat. Prosím, nechceme. Dámy a pánové, vlastně jsme v mistrovství světa při vpínání gramlíku na ruku. Máme tu dva šampiony. Urvajza, pozdraví velký Urvajz. Ahoj, ahoj. A Jiskru. Bolí to jak če. To donese nějaký chlap. Nemáš? Vážení pokladohledači, nedávno se mi dostala do ruky pozůstalost inspektora brněnské kriminálky. Hustý! Kapitána Pavla Brifty. Přesně před vypuknutím války se podílel na vyšetřování zajímavého případu. Víc přikládaný protokol. Podle všeho jste vy a já posledními, kdo znají počátek cesty k ukradenému příborníku manželů Tugendhatový. Policajti se budou snažit zvídat, aby ti zloději nic neukradli, ale budou to dělat tajně, aby oni ti zloději nevěděli, že jsou to policajti, jo? Protože jsou tajní policajti. A potom jsou poslední ti sběratelé, tak ti se snaží skupovat. Flaštičku. To bychom mohli taky, no, ale to byla škoda, jako bych měl flaštičku. Počkej, ukáž. Já mám v lékařu. To máš. Všechny jsem zanechal u mé sestřenice Boženy pekařové na kamenné kolonii. Potřebujeme se dostat semka. Půjdem poté. Půjdem poté zelené. Na ruby, poté. Nemáš, určitě? Omlouvám se, pane, to bylo křivé obvinění. Taky neřeknu. Ne, tak a nebo řekneme, že toho, že on to má skovaný ten korotička před. Tak se to teďka nezdáme, kdo bude mluvit? Tak Aško, pojď. Že nás posílá pan Koroptvička pro nějaký balík. Že nás posílá pan Koroptvička pro nějaký balík. A nebudete to, vy to na nic nepotřebujete teda už, jo? Nebo? Tak to je na půdě, to tam prostě bylo po vaničce, my to tam jsme nechali všechno, aha, jak to bylo. Tak to vám moc krát děkujeme.